Zdravím vás, moje milí, doufám, že vám je dobře, že jste v pohodě. Tak se podíváme, co nás čeká příští týden od 10. do 16. října. Zítra je úplněk v Baranu. Já jsem se včera byla projít v noci, no v noci ne, ale pozdě večer jsem se byla projít okolo moře a bylo to dost magický, protože ten měsíc je už skoro v úplníku, tak se tam tak vynořoval skrz ty mraky, tak se tam ukázal v plný kráse a odráželo se to měsíční světlo v tom moři a byla to prostě jenom já a ten měsíc. Bylo to jak ve filmu. Já jsem tak cítila takovou tu intenzivní trápení a bolest, kterou mám teďka v těch výkladech, je to ve vztazích, kdy vy chcete udělat nějakou změnu a ten váš partner, ta vaše osoba se chová, jak kdybyste mu dala nebo dávala nějaký, řekněme, jakoby elektrický šoky. Mám tam chování, který prostě u té osoby na ten váš posun, na ten váš vývoj, na ty změny, které chcete udělat, jako tam je ten blok. Jo. Mám tam hodně karet prostě poháru, který jsou napojený na tu kartu toho ďábla, tak jak kdyby ta vaše osoba měla prostě něco vomotaného okolo toho bloku, okolo toho pocitu prostě lásky, okolo toho pocitu empatie nebo pocitu intimního vztahu, jako tam zablokovali. Ale já to vidím, jak se to, jak by se to dalo prostě změnit, jo? Protože s tím se někdo nerodí. To je naučený. Ta vaše osoba se tohle naučila na svý životní cestě jako reakci na něco spojeného s minulostí. Je to naučený a to, co se dá, to, co se naučí té, nebo ta vaše osoba, tak to se dá taky odnaučit, jo. Já vidím, jak by prostě pomohlo, kdyby ta vaše osoba se posunula, souhlasila, že tohle začne léčit. Jo. Velmi dobrý terapista, tomu by stačilo pár hodin, jo, kdyby objevil, pomenoval, co ho blokuje, tu emoci, co ho má zablokovanou, dejme tomu strach, a teď navázal prostě komunikaci s tou vaší osobou a říkal, jako jak, co to je za strach, jak to vypadá, z čeho to je. A já nevím, po 3-4 sezeních té vaší osoby čet naspět, co ta vaše osoba řekla na tom prvním sezení, z čeho má ten strach. A aby ta vaše osoba viděla, jak se mění, jo? Jak se prostě, když něco udělá s tím strachem, jak se ten jeho život mění, aby si to spojila, tu pravou a levou hemisféru, aby si říkala tak, jako už prostě ten strach není červený drak a už mi to nepřipomíná prostě situaci, kdy jsem se bál jít, já nevím, v noci do kuchyně, když jsem měl žízeň, takže tam to začalo třeba, jo, tam to začalo, že si prostě nenaplňuje ty svý potřeby, ale tohle je velmi zjednodušený, jo. Nicméně těch pár hodin s dobrým terapistou, jo, který něco dělá, ne, že si tam ta vaše osoba chodí jenom vypovídat, tak by nevyřešilo všechno, ale někam byste se posunuli, jo. Vy jako nemáte tu pozici na tohle to dělat, jo. Vy nemáte ten kontrakt, který je zaměřený na to, jako ten terapista, který říká té osobě, já jsem tady pro vás, abych vám s tímhle pomohl. Jo, vy máte jinou roli v životě té vaší osoby. Jestliže to změníte a začnete mu suplovat terapii, tak napůl,
opatrovatelku, ošetřovatelku, matku, která byla, ale vlastně nebyla, kamarády, který neměl, tak ten vztah nemůže být vyvážený. Vy ztrácíte energii, vy stojíte a za chvíli začnete stát, jo? Tak jako co chcete dělat? To chcete jako začít studovat nějakou prostě terapii nebo nějakou spirituální cestu, no ale potom ztrácíte jako tu roli manželky, milenky, partnerky. Jo. Já to trápení tam opravdu vidím, bylo to intenzivní ten minulý týden. Tenhle týden taky. Ale nemusí to být, jo. Nemusí to být, dá se to změnit. Nemusíte v tom takhle zůstávat. Ja? Vaše osoba je dospělý jedinec, který má schopnosti rozhodovat o svém životě. Takže nemůžete nic víc udělat, než mu se snažit ho navíc na tu správnou cestu, a jestliže po několikáté prostě odmítne, potom, když se mě ptáte, co máte dělat, tak moje rada je, abyste vy sami šli na tu cestu, jo? Protože vy, i když vy se zastavíte, tak tam jsou dva lidi, kteří tam prostě budou trpět. Tak jo. Takže začneme. Tenhle výklad je pro znamení od Beránka po Panu. Zase se podívám, jak vy se budete cítit, jak vy se budete mít příští týden, jaká bude vaše energie, jaká energie na vás napojená, což může být kdokoliv, a jaká energie bude ve vašem vztahu. Děkuji moc za všechnu podporu, kterou mi posíláte, kterou mi dáváte, že mi píšete po soukromých výkladech. Děkuji moc. A zase, jestli chcete vědět více, tak se podívejte i na znamení, kde máte měsíc. Protože ten měsíc je o našich citech. Ten je o našem vnitřku, to slunce je o tom, jak my se vlastně ukazujeme tomu světu. Takže míchám pro beránky. Takže berani, jak vy se budete cítit příští týden? Vy se mi tady říkáte, jako, že vám je naprosto jedno, co se stalo. Že si jdete svou cestou, že tady děláte nějaký svý rozhodnutí. Ale jak mám tady toho blázna, já si nemyslím, že vám je to jedno. Jo? Já si nemyslím, že vám to je jedno. Tady vás někdo nebo něco může rozčílit. Může to být tím, že někdo nedodrží slovo. Může to i být tím, že prostě vás někdo ignoruje. Jo, a vy tady jako mi říkáte, hele, dělej si, co chceš. I v práci to může být. Jo. Dobře, nedohodli jsme se, nedostali jsme to, nebo nedostala jsem to, nepřišlo to, já to akceptuju, je mi to vlastně úplně jedno, já si tady budu dělat svý. Jo. Já si nemyslím, že vám je to tak jedno. Jo. Já si myslím, že se nacházíte, budete se nacházet v takových, jako je tady hodně emocí pro vás, berani, jo. Je tady taková zmatená energie a říkáte si, já vidím ty možnosti, ale nějak bych chtěla dělat něco jiného, chtěla bych, aby to dopadlo nějak jinak, jo. Já to prostě zkusím a je tady nějaký takový jako otáčení se v polovině týdne, no to může být v úterý, a říkáte si, dobře, tak já to prostě začnu řešit takhle, jo. Já to začnu řešit takhle, protože vidím na vás, že chcete, že máte prostě snahu, abyste se domluvili, jo, abyste udělali nějakou v práci výhodnou dohodu. I v tom svém osobním životě, jo? Jako kdybyste chtěli k němu, k té vaší osobě, nebo
tom jakýmkoliv vztahu, jako kdybyste se otočili a říkali, hele, tak já udělám tenhle kompromis a pak můžeme prostě ty věci dát dohromady. Pak můžeme zvítězit. Protože vy si něco najdete, vy to nějak uděláte, vy někam půjdete, vy se s někým domluvíte, že se budete cítit dobře, jo? V tom osobním životě se nemusíte domluvit s partnerama, ale můžete se domluvit s nějakým dítě vás potěší, vnuci vás potěší, někdo jiný, jo? V té práci najdete nějakou alternativu, abyste mohli začít něco úspěšného. A měli byste, jo? Ona ta vaše osoba, ta energie, která je na vás napojená. Tady je totiž... má pocit, že prostě ztratí nějakou svoji... nějaký svůj zvyk, nějakou svou stabilitu. Ale... nemá důvod k tomu prostě si to takhle myslet. Nemá. Aha, ona ta osoba, ta energie, a nebo osoba, na která je napojená na vás, hlavně v té práci má prostě obavu začít něco udělat něco jiným způsobem kvůli minulosti. Co se týká v těch vztazích, jo, ona se bojí ta vaše osoba upustit a změnit tu svou rutinu a začít něco jiného taky kvůli minulosti. A nebo aby nestratila nějakou prostě něco hmatatelného, nějakou hmotu, nějaký svý postavení, jo, nějakou svou roli, nějaký svý peníze. To může být taky další konflikt prostě kvůli financím. Jak to máte dohromady v tom vztahu? Tady je láska, ale tady jsou city, ale já tady vidím nějakou disharmonii v tom vztahu, nějaký nenapojení se na sebe. Já. Vy tady budete zklamaný z té osoby hned na začátku prostě a už může udělat něco v neděli, ale je to takový opravdu, kdy vy si říkáte, hele, je mi to jedno, není vám to jedno, jo. Ta osoba bude z toho dost zmatená, jo, že vy teda si říkáte, víš co, hele, já si to teda vyřeším sama, což vy uděláte. Což vy si najdete tu pomoc, jo. Já to nemůžu najít prostě ten příští týden, to napojení na vás, jo. Něco tu nehraje. Mám obavu, že ta vaše osoba se prostě bojí, že ztratí něco, co je spojený s financema nebo s nějakou rutinou. Co vám radí vyšší síla? Máte tu dva blázny, jo? Takže poslouchejte tu svou intuici a máte-li pocit, že prostě máte někoho jiného oslovit, máte přijmout nějaké pozvání, tak to udělejte. Jo? Protože jako nezůstávejte tady sedět v týdle energii, aby vás prostě někdo ignoroval, jo. Posuňte se dál. Ona, tato královna, prostě hůlek tady přináší tu vodu, ten déšť, jo, aby mohlo vzniknout něco novýho. A když se napojíte na jiný lidi, tak vám bude líp, jo, 3 poháry. A nebo... co udělejte jinak než v minulosti, jestli vám tato energie tohle už v minulosti dělala.
Jako nemůžete jen tak prostě říct, já to teda nebudu, já to prostě nebudu řešit, jo. To by vás ještě víc bolelo. Tak se podíváme na býky příští týden. Takže býci, co vás čeká příští týden? Ale vy jste tady ve své energii, vy máte někam namířeno, královna pentaklů, síla, rytíř poháru, tohle je silná energie vaše, když si říkáte, že se prostě jako napíráte sílu na tu změnu, něco prostě, vidím tady touhu, jo? Jak se to ve vás prostě hromadí touhu, prostě něco udělat, něco změnit. Může to být spojený s něčím, co máte pocit prostě, že by vám pomohlo být silnější, jo? Jako je to osobní síla vytvoření něco, co vám pomůže se dostat k novému začátku. Já tady mám potom v tom dalším, jak se posouváte dál, že opravdu si říkáte, něco začnu tady tvořit. Někoho oslovím, abych měla prostě úspěch k začití něcoho, jo. Tohle jsou začátky. Úspěšný rozhodnutí, že něco začnete novýho ve svém životě. Nejjednodušší je říct, že se budete rozhodovat o tom, že byste měli začít něco dělat, co se týká vašeho práce, vaší zaměstnání, něčeho, co vy považujete jako za svoje poslání. Abyste to mohli udělat, tak potřebujete si dodat prostě kuráž. Máte na to šanci tady ten příští týden, jo? Ono se to ve vás jako hromadí už o víkendu. A jak přijde ten úplněk, tak to potom ta energie, ta touha dát se do té akce se bude posunovat dál. Co to znamená to ESO? Něco pro vás, o čem jste přesvědčený, že vám to prostě přinese váš jako úspěch. Nějaký jako uspokojení, zviditelnění, zúrodnění vaší snahy. Mně se to líbí, tohle pozitivní energie. Jo? Jestli máte prostě pocit, že něco tvoříte a máte to zastrčený v šuplíku, tak je čas to vytáhnout z toho šuplíku. Jestli chcete zavolat prostě někomu, nebo říct si, že byste mohli dělat jiný druh práce, tady to máte. Jestli chcete, máte takový pocit, že byste měli někoho oslovit. Tak to taky udělejte. Já, kdybyste měli jako pocit, že na vás někdo, že s někým máte nějaký emocionální spojení, teď si nejste jistý, jak to ta osoba myslí, jestli se vám to jenom nezdá. Pošlete tam tu energii. Zajímavé je, že vás jako vidím se soustředit na sebe. Aby k vám přišla jiná energie. Nebo přišlo něco pozitivního. Uf. No tady se někdo, protože tady se někdo od vás jako snaží oddálit, ale povočko vás pozoruje, protože se má obavy, jaký změny prostě chcete udělat v tom životě. Tak vám jako nějakým způsobem si říká, hele, já ti dám prostor, já se zdálím, protože vás strach něco udělat.
aby, jako to není ta intuice, jo. Má strach něco udělat, aby k těm změnám, který na vás vidí, že chcete udělat, aby jim nějakým způsobem jako nepomoh, jo. Nebo aby v tom, aby vás v tom nechal prostě samotný, tak si sedí v té své energii, nic nechce dělat. Čeká. Tady se něco děje v tom jeho životě, v této osobě, protože tady je... Jako ví, že něco musí přijít a chtěl by to zastavit, ale neví, jak to má udělat, protože je to silnější než on. Tak čeká v podstatě, jo? Nenapojený na sebe. Na svoji energii. Teď už jako neví, jestli se má jako vypadat jinak, jo? Nebo jestli má... Je tady hodně takový vnitřní prostě zmatenosti, tady obavy, co se stane, jo? Co přijde. Jako kdyby někdo cítil nějakou vinu, asi jako z minulosti asi říká, no tak je, jestli je to karma a teďka se mi to bude takhle vracet, jo, i tohle tady můžu prostě cítit z toho. A nic tu nedělá teda vůbec. Zvláštní energie. Máš vztah. Vy chcete, druhá šestka hůle, vy chcete prostě posun dál, dopředu. Vy chcete tu změnu, jo, ono tady je ten vlk, vlk, který dvě esa tu máte, jo. Jako udělám něco, budu se chovat prostě rozumně, racionálně a ta vaše osoba říká, jo. Ale jako sedíme tu. V obavách z toho, co prostě uděláte, co přijde, jo. Něco nechce, aby se stalo, ale jako co s tím má dělat, je dole energeticky. Je dole energeticky, je zablokovaná ta vaše osoba, může mít problémy se zapojit do společnosti, jo. Jako je mimo tu společnost. A nebo je jak robot. Zajímavé je, že vy už si nenecháte od té osoby říkat, že je něco vaše vina. Hleda. Potřebujete znát tu pravdu, jo? Tady je taková ta ohnivá energie. Jít. Najít to sebevědomí. A jít si za tou pravdou. To už jste tam měli minulý týden, jo. Používáte kyvadlo? Tohle se mi líbí, jo. Tady je ten Merkur, tady je ta komunikace. Tady je ta komunikace se jako domluvit tak, abyste mohli začít. Máte proto příležitost. Tak, já míchám pro blížence. Takže blíženci. Co vás čeká příští týden? Blíženci. No, vy máte takovou pozitivní energii, naplnění, jako jdete dál, jako emocionálně tady rostete,
otevíráte se, jako tady je posun prostě těch emocí k něčemu, jako k něčemu lepšímu, jo. No, tady je nějaká příležitost. Tohle je krásná energie. Mít, dostat dobrou zprávu, těšit se, jít, akceptovat nějaké pozvání, být na nějaké oslavě, mít nějaký úspěch pracovní i v osobním životě. A už to prostě vypadá, jakoby, že jste za vodou, ale najednou se mi tady prostě vrací něco nazpět. To něco nazpět může být, že jste minulosti, to se mohlo stát před týdnem nebo před rokem, prožili něco, co vás zranilo. A najednou teďka chcete začít něco novýho. A teďka s tím hlubokým nádechem, ano, jdu dál, se mi tam vrátí ta minulost. Energeticky. Nemusí to být fyzicky. Ale energeticky, jako kdyby ty karty říkali, Než půjdete dál blíženci, tak musíte tohle jakoby vyhojit. Tady je ta bolest, ale přesto se nedostanete, jo? Teď si někdo může cítit perfektně a najednou z ničeho nic přijde a vzpomene si na něco z minulosti a zastaví se to. Můžete něco vidět, jo? Můžete vidět. Můžete jít autem, můžete něco vidět a najednou jste nazpět v té minulosti. Ale jste na dobrý cestě, jo? Jste na dobrý cestě. To, co teď potřebujete udělat, když se vám tohle stane, prostě říct a nebudu myslet na tu minulost. Je to uzavřený, je to za mnou, jsem někde jinde. A požádat prostě tu bolest, aby odešla. Tím, že se rozptýlíte, což se tady pokoušíte. Jo. Něčím jiným. A řeknete si, jako, co mě bolí z té minulosti. Potřebujete vědět, co se stalo v té minulosti, co tak strašně bolelo. Pomenovat to, pracovat s tím tak, ale to je hrozně jako tohle, jako zkráceně řeknu, zpracovat s tím tak, abyste věděli, že už to nikdy nebudete opakovat. No, to je řečeno velmi zkráceně, ale jenom vám ukazuju ten směr, jo, protože tohle jsou krásné karty a tadyhle se mi to zlomí na té minulosti. Energie, která jde směrem k vám. Ten má někdo sílu, snaží se udržovat se, snaží se pracovat. Když se někdo léčí, taky dává se dohromady, pracuje, snaží se vyrovnat prostě tu energii, jo, léčí sebe. A ta už tato osoba není tak daleko jako vy, jo. To je jako o kilometr později za vámi, protože je defenzivní, zablokovaná prostě, ta ještě zablokovaná, jo? Ta se ještě neodpoutala od toho, co se stalo, furt si to přehrává v hlavě, i když nechce, ale jak, čím víc se tomu brání, tím víc to padá jako do hloubky, jo. Tato osoba se naléčí nějakou zvláštní prostě fantazii, která mě přináší jenom nějaký ten příběh, co si tato osoba říká ve své hlavě. Jo. To není dobrý příběh.
Všichni si říkáme nějaký příběhy, jo? Proč se něco stalo, proč se něco nestalo, jaký moje poslání. Jo? Jako kdyby tato vaše osoba v dětství jako se dívala na filmy, než vždycky ten hlavní hrdina trpěl. No? A to se stalo nějakým motivem zřejmě pro tuhle osobu, protože prostě tady trpí. Tady se obětuje pro něco. No a na ten váš vztah, tady je láska, král poháru, královna hůlek, tady je touha, tady je láska, ale ten měsíc. Není vám prostě dopřáno vidět to, co je mezi vámi, jak ta cesta dál, jo? Je to tam tmavý, je to tam zastřený. Je to tady pro nějaký důvod, který teďka nevidíme. Já nevím, jestli je to proto, abyste čekali na tu svoji osobu, až ona se prostě dostane blíž k vám. Je to tady proto, abyste si uvědomili, co se stalo v té minulosti. Třeba tý dávný minulosti. Vy jdete správnou cestou, blíženci. Jo? Já vás tady vidím, že se prostě jako posunujete od něčeho hodně bolestivýho k něčemu daleko lepšímu. Jo? Tady je ten posun dopředu v té energii. Tady někdo může být prostě po nějakým bolestivým rozchodu, kdy už prostě to byla jediná možnost. Chce začít znovu, teď se mu to vrací. Jo? Energeticky. I takhle by se to dalo říct. Tři meče. Ne, tři hulky, 6, 9 pohárů. Velekněz. Tady je něco, že byste se měli podívat. Podívejte se na ty svý pravidla. Jak si dovolujete se mít rádi, nebo jaký štěstí si dovolíte vlastně mít v životě. Jo. Tady jde mi o to, jako buďte šťastný, blíženci. Jo. Nečekejte na to svý štěstí. Buďte šťastný teď v tom momentu, co jste, jako v té realitě. Máte to tady. Aha, jako abyste zablokovali, abyste čím víc zůstali, soustředili se na to, co prostě děláte, co je před vámi, teď v tomhle momentu. A to vás blokne od té minulosti a od té budoucnosti. Jo? To může být ten způsob, jakým se můžete tady vzdálit od tím prostě návratu, bloknout tu energii, ty bolesti z té minulosti. Jako otočit se a říct si fajn, co pro sebe můžu udělat, abych se cítila šťastnej, aby mi bylo dobře, abych se cítila půvabná, tohle je půvab taky, jo, tohle je Venuše, ona je půvabná, ona je krásná, ona na sebe dbá, vnitřně i zvnějšku. Přináší to radost, jo? Takový ten pocit, tady jsem, světe. Hm?
Asi je to jako upřednostňujte se ten příští týden, blíženci. Jako je to o vás ten příští týden. Myslete na sebe. Není to sobecký. Není to sobecký se pohladit. Tak se podíváme na ráky. Takže raci, co čeká vás příští týden? Hesa. No, vy jste tady v takové té energii, musím začít něco nového, protože ta minulost mě prostě napojení na mou spřízněnou duši mi přináší bolest. Jo, vy jste tady, kam pak jdete? Dopředu. Chcete se za každou cenu prostě odsunout od toho, od té své minulosti. Tady je to takový, že vyčítáte tomu, koho jste považovali za svou jako spřízněnou duši, že vás nějakým způsobem odsunul od vás, jo? Že jste zapomněli na sebe, že jste se odpojili kvůli někomu od sebe samých. Jo? Že jste se zanedbávali a že to už takhle dál nebudete dělat. Jo? Tady je něco, co se rozhodujete léčit, co je spojený s nějakým vztahem. Který vám přináší bolest nebo přinášel bolest. Tady je takový ten moment, proč jsem si tohle nechala jako líbit, jo? Dávám a přinese mi to bolest. Tohle mi připadá, že vy se blokujete, aby ta energie napojená, nebo ty energie napojené na vás jako projektovaly ty chyby, jejich chyby, jo? Žijete prostě, máte manžela, který vám furt říká něco, jako prosím tě, podívej se na to, co děláš, všechno je to špatně. A vy říkáte jako moment, ale já nedělám nic špatně. Ty mi říkáš, co ty děláš špatně, ale říkáš to mně. To je ta projekce, jo? Že ten váš partner vidí svý chyby ve vás a sám to prostě neuzná. Jako byste se tady odsouvali z nějaký deprese, používali k tomu intuici. Jako kdybyste se tady začali všímat věcí, které jste si dřív nevšímali, jo, u toho svého partnera. Nebo je tady nějaký nový nápad, co byste mohli dělat v životě. Vlastně něco takového, jako proč jsem tohle neskusila? Proč jsem tohle nevyzkoušel? Proč jsem nevyzkoušel tohle práci? Nebo proč jsem nevyzkoušel se snažit začít dělat tohle tímhle způsobem? Já. To je tohle. Protože ta vaše osoba mi tady říká, jako všechno je v pohodě. Jako ukončili jsme nějakou prostě etapu a teď
víme, že spolu, ale můžeme spolupracovat, jo. Víme, že spolu můžeme udělat nějakou dohodu, máme tady prostě, dobře, něco mezi námi skončilo, ale furt se můžeme dát dohodnout o nějaký spolupráci, o nějakým poutu, o nějaký vzájemný dohodě, o nějakým vzájemným partnerství, jo. Tady ten vztah je. A ta osoba mi říká, já udělám všechno, abychom prostě byli šťastní, protože já to mám pod kontrolou. Ta vaše energie napojená na vás, nebo ta vaše osoba, ten váš partner, ten váš manžel, mi tady říká, já to mám pod kontrolou, já mám raka pod kontrolou, to posuneme se k tomu, co je pro tuto energii její nebo jeho štěstí. To je takový to, držme se těch pravidel, prostě se tady známe, tohle jsme tady dělali, dělali jsme to v loni, dělali jsme to před loni, no jsme to dělali před týdnem, tak to zase uděláme. A vy jste úplně někde jinde, jo? Ta vaše osoba vás jako nevidí, kdo, jaký opravdu jste, jo? To je jako kdyby se ta vaše osoba na začátku vztahu jako vás namalovala na plátno a teď mluví s tím obrazem a ne s vámi. Si jako nevšimla, že se něco změnilo. Obraz se nezmění, že jo? Ten si jednou namalujete, tak ho máte. A takhle se ta osoba k vám chová. Takže na váš vztah. A myslí to vážně, jo? Ona prostě bude takhle komunikovat. A takovýhle volby bude dělat za vás. A tímhle směrem se prostě posunuje a plánuje si to. A jako je takhle jako prostě nepřístupná, autoritativní. Takový křičovitý štěstí i v té práci má. I okolo těch lidí. I v té rodině. Všichni to jsou tady takový jako... Tady je vztah. Tady je ty šestky mám. Tady je to vzájemné propojení. Ale vy jdete prostě k něčemu novému a ta vaše osoba nevidí, neslyší, zůstává si tam, kde je. Hele, je tady spousta zmatenosti v tom vašem vztahu. Jo, vy chcete nahoru. Jo, vy se chcete... jako jdete na, k těm paprskům, jo? Vy jdete nahoru. Tady je nový začátek, tady je to slunce, tady je to... Potřebuji se nadechnout. A ta vaše osoba říká, ne, nic takového tady dělat nebudu. Žádný změny, žádný lítání. Nic novýho mi tady neroste. Jo, s tou vaší osobou se nehne. Ani v práci nějaký změny, který vy chcete udělat, nebo něco. Co vám radí vyšší síla? Karta blázna. Královny mečů a sedm pohárů. Najděte odvahu. Udělat ten reset. Bude vám pomoženo. Tady je ten anděl. Ty křídla jsou obrovský. Jo? Když spojíte prostě svoji víru a svoji inteligenci, tak vám to dá křídla, že nespadnete prostě do té propasti.
Ale můžete vzlítnout nahoru. Jo, můžete se překonat tu bolest z té minulosti a tu stagnaci, z který se prostě chcete dostat. Jako kdybyste udělali takovej tady nějaký přetnutí toho cyklu, co chce udělat ten blázen, abyste mohli nastartovat něco novýho. A tady vám pomoženo. Velmi pomoženo. Jo? Tady ta odměna za tu odvahu. Jo, oni ty křídla tam dělají takový to okno k tomu slunci, jo, kterému se chcete tady dostat. Slunce hřeje, jo, tam chcete, vy chcete jet nahoru. Protože jste... Začněte, jděte tam, posuňte se. Nenechte se třeba zastavit tím, že ta osoba prostě si říkáte, jak může někdo být tak úplně mimo. Mimo mou energii, když tady jsme dělali tohle a prožili tohle. Vy jste se mohli změnit, jo? Ta vaše osoba ne? Tak. A míchám pro lvy. Takže lvy, co vás čeká? Příští týden od toho 10. do 16. října. Vy jste chtěli něco začít. Vy jste hodně v minulosti se snažili. Se vyléčit, se posunout. K nějakému novému začátku, ale vy víte, že se ty věci změnily. Ale tam, jak se změnily, tak vám teda není to takový prostě, jak jste si to představovali, jo? Je tady nějaký prostě zklamání. Kam ten váš nový začátek vás posílá. Ale vy to vemete, prostě vy to berete tak jako logicky. Tady vás čeká, může vás tady čekat prostě nějaký překvapení. Ta věž, to je nějaký přísun, příval nějaký energie, o který budete muset hodně komunikovat. Jo? Může to být nějaká úřední zpráva, kterou prostě můžete dostat. Můžete tady něco pochopit, co jste dřív prostě neviděli nebo přehlíželi, nebo jste si mysleli, že to tak prostě není, že to tak někdo neudělá nebo nezařídí. Mohli jste tady začít něco novýho a najednou jste si uvědomili, že to není to, co jste si mysleli, že to je. A nebo jste tady v nějakém vztahu a zjistili jste něco o té vaší osobě, co vás velmi překvapilo a budete to muset jako řešit. Jo, je tady nějaký prostě pocit tak... Semhle to došlo a teďka musím se k tomu nějak postavit, musím se prostě k tomu jako nějakým způsobem vyjádřit, musím to někam posunout. Jo. Já tady mám takovou energii, že vás překvapí, jak někdo něco
jako udělal, nebo vyřídil, nebo řek. Ale to může být jako, dozvíte se třeba, že někdo začal pracovat v nějaký firmě, jo? Nebo se dozvíte o někom, koho jste neviděli dlouho, já nevím, že jako žije s tímhle člověkem třeba, jo? A vy si říkáte, no to bych vůbec prostě do toho neřekl, to není možný. A začnete to porovnávat se sebou a říkáte si, no, něco mi tady uniká v tom životě, jo, když ty lidi se posunujou takhle a já jsem něco chtěl udělat a, nebo chtěla udělat a pak se tohle takhle prostě zastavilo, jo. Jste nějaký otrávení, že něco není tak, jak byste si to představovali? Ta osoba, která, ta energie, která je napojená na vás, tady je nějaká nerozhodnost, tady je nějaká prostě zmatenost. Jako by se ta osoba držela svý emoce. Spravedlivost, 4 meče, 9 pohárů. Spravedlivost, ta osoba nechce udělat nějaký krok nebo nějaký rozhodnutí ve svém životě, i kdyby to chtěla, i kdyby jí to prostě přineslo štěstí. Protože má pocit prostě, že tam, kam by to vedlo, že by to v tomhle momentě buď sama neunesla, nebo se obává vašich reakcí. To je strašná zmatenost, jo. Má tady poháry, jako bych chtěla to. Neví, kdy je ten správný čas. Jako neví, kdy je ten správný čas se projevit, udělat to rozhodnutí, podat nějakou žádost. Vy tady dle to máte, jo. Tady je nějaký vnitřní konflikt, jako, mezi vámi. No, tak to je opačně, jako, jo. Vy jste prostě otrávený, že by se ta osoba chtěla, tady něco, ta osoba chce něco a vy jste z toho otrávený. A říkáte si, to snad není možný, jako jo. Jsem myslel, že to je prostě nějakým způsobem za námi. Nebo jsem myslela, že je to za námi. Protože vy jste tady nenapojený na tu na sebe nějakým způsobem přitom kvůli téhle osobě. Ta osoba tady sedí, jo, a ona chce, já nevím, jako ona chce, byste vy měli nějaký nový začátek, který by jí přinesl štěstí. Ten začátek můžete mít dohromady i každý zvlášť, jo. To je takový nejasný, tato energie. Co vám radí vyšší síla? Lvi, máte tady netypický logický uvažování. Je to eso mečů, jo. A ona tady spí. Jakoby jste si měli prostě uvědomit, že potřebujete udělat krok ke svýmu snu. A tentokrát, že potřebujete udělat jako akci směrem k tomu, co chcete.
Jo, i když to bolí tady. Tady mám pár, jo. Tamhle je spravedlivost. Kdyby to chtělo nějakou logickou akci udělat to rozhodnutí, který jako vy jste si mysleli, že jste ho udělali. Ale není to tady dořešený v tomhle vašem životě. Ta energie se mi tady furt tady je. Jo, tady se čeká na nějaké řešení. Tak. A podívám se na pany. Takže pany, jak to má, jak vám bude příští týden? Jaká bude vaše energie? Jak se budete mít? Co vás čeká? Co k vám jde? Ale tady síla, král, hůlek. Nový začátek. Já vás tady vidím, že jste netrpělivý, ale že jdete směrem k něčemu, co by vám mohlo dodat takový pocit, je tu další šance, je tu nová šance, můžu něco prostě udělat, můžu něco změnit, může být líp. Je to pozitivní, jo? Můžu někoho probudit, jo? I můžu něco udělat, aby se někdo prostě probral. Pět mečů. Tady se mi to nějakým způsobem... Já tady vidím city, ale... Já tady vidím nerozhodnost nakonec jít si za tím a udělat to rozhodnutí. Jo. Jako kdybyste viděli tu příležitost, ale něco se mi tady zastaví. Máte obavu, abyste někomu neublížili tím svým rozhodnutím. Sobě taky, někomu jinému. Pořád váháte, jestli tohle rozhodnutí můžete udělat na základě toho, aby jste se posunuli v tom svým milostným životě. Jo. Tady máte lásku, tady máte city. A teď si říkáte, můžu tohle udělat, protože tohle cítím. Můžu to udělat sobě, nebo můžu to udělat tomu člověku. Ale tady je prostě... Tady je něco, co vás vede dopředu. Jo? Tady se vám to nabízí. Může to být i další energie, že si říkáte, dobře, začnu něco prostě jinak dělat, změním svůj režim, začnu něco dělat jiného, co se prostě týká i té práce, ale pak se mi ta energie v tom tahu, co se týká těch citů, prostě zastaví. No tady je napojená energie na vás. Která je unavená, přetížená, moc pracuje, má pocit prostě, že to nejde teďka. Já mám tady toho pověšence, najednou se mi to prostě zastaví. Problémy, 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 nemůžu. To tady je. Jako není v té vaší energii něco začít novýho, jo? Čeká, ďábla tady má. To
Tohle se mi, to je jiná energie. To je někdo prostě omezený tou svou rutinou, který mě tady čeká. Ale léčí se, jo? Ta energie toho léčení tady je, jo? Tady je umírnění. Jo, tady je zahojení, ale distancování. Tady je hodně distancování. Je nějaký útěk do práce, k práci, k té rutině. Oddalování toho rozhodnutí, což se může obrátit, posílá tu energii k vám, že vy se taky prostě si říkáte jako to nemůžu udělat, abych mu prostě neublížila třeba, jo. Na váš vztah. To je konflikt. Tady je láska z vaší strany, ale v tom vztahu to přivádí do toho vztahu prostě ten konflikt. No, tady se to míchá. Tady ta energie naproti vám říká, že prostě musí počkat. Že to nemůže třeba někomu udělat. Tak. Ale vy říkáte jako, hele, tohle jako je bolavý pro mě. Hvězda. Tady je to léčení. Stará samant. Tady je umírněnost a devět pentaklů. Ne, 17. měsíc, pardon. Aha, ten na vás má tady vliv. Takže 18. měsíc, tak už jsem se, že já tady vidím ten měsíc, který mi svítí, jo. To je zvláštní, jako kdyby ty karty říkaly, vy se podívejte, co vy máte v sobě tak úplně nezahojenýho. Co tady souvisí s tou pětkou mečů, to je takovýho nějaký neříkání si úplný pravdy, co se týká vašich pocitů lásky. Jo, protože když tady ta láska je devět pentaklů, tak prostě tady je, jo, tak jestliže víte, jak tohle říct? Víte, jestli ta láska je tak silná, tak se v tom nebudete takhle patlat. Jo, to se tady snažím říct. Jestli tomu tak opravdu prostě jste si tím jistý. Vy sami vnitřně, tam je ta otázka pro vás. Jo, tak to nebudete analyzovat. Tak si řekněte dobře, tady je láska a na základě toho. Udělám směrem k tými osobě tohle. Jakmile začnete do toho používat
ten mozek, tak to vytváří strašný konflikty, jo, protože ten mozek vám bude chtít nechat tam, kde jste, v tom bezpečí. Jo. A ta umírněnost tady říká, tohle si potřebujete ošetřit. Jo. Tady se potřebujete podívat, na co ten měsíc nedosvítne mi. Tak jo, moji milí, doufám, že to pomohlo. Přeju vám krásný týden. Ať je vám dobře, ať se vám daří. Ať máte krásný podzim. Já miluju podzim. Tady. Ty stromy jsou půvabný. Ta příroda je mocná a moudrá. Tam si myslím, že vždycky můžeme všichni najít nějakou podporu. Stačí to pozorovat, že jo, jak to dělá ta příroda, co se týká vlastně všeho. A zase, jestli si chcete objednat soukromý výklad, tak se podívejte do popisku dole pod video, tam máte všechno spojení na mě, jaký kontakty, jaký výklady dělám, pardon. Můžete si výklad objednat na webu jahodovitarot.cz, tam je všechno. Tam je objednávka, tam jsou do té objednávky, mě můžete napsat, jestli mě chcete vidět tváří tvář, to znamená přes WhatsApp, nebo Skype, nebo Zoom, nebo Messenger a vaše časové možnosti, nebo vám můžu udělat videovýklad, krátký, dlouhý, podle toho, kolik máte otázek, nebo vám můžu udělat výklad na říjen, no vlastně ne, no, do konce října, nebo jenom o jaká je vaše energie. Na ten videovýklad bych potřebovala vaše znamení, nebo datum narození a osob, na které se chcete zeptat, i fotky by mi pomohly. Platit můžete přes PayPal nebo do České spořitelny. Do té číslo bankovního spojení máte na webu. Do té České spořitelny, do zprávy pro, do variabilního symbolu nebo zprávy pro příjemce mi napište buď číslo objednávky nebo váš e-mail, ať si spojím vaši objednávku s vaší platbou. Já tady mám platbu ze včerejška od Blanky. Já jsem se dívala všude možně do historie plateb, nic. Na Messenger mám takový, mám jich tam 3. Takže když mi tam dáte ten e-mail, tak to je to nejjednodušší. Jo. A nebo mi můžete poslat e-mail. Já vám samozřejmě ráda odpovím, pošlu vám nabídku ten druhý den, dejme tomu. Někdy toho mám víc, tak třetí. Ty výklady, teďka se mi jich sešlo trochu víc, tak to dělám tak do těch 9-10 dnů od platby. Jestli chcete výklad dřív, tam je příplatek 200 korun za výklad do 5 dnů. Tak jo. Tak se mějte krásně a zítra se můžeme vidět. Zase si plánuju, že budu dělat odpovědi na otázky v přímém přenosu. Tak jo, tak se mějte krásně, opatrujte se a uvidíme se brzy. Naschledanou.